takový trošku urvaný. Tak jsem tady takhle na pláži. Ale mám docela chuť na pivko. Jo, pěkná pláž, ty jo. Ale zima, no a to pivko bych si dal. Ale někdy ho tady čuchám. Já ho vyčuchám. Pivečko. Pivečko, kde seš? Aha, tamhle je pivečko. No jo. Ale ono je zavřený. Jsem tady autem, nic tady nemám. Jediný, co jsem našel v autě, je, jestli to najdu v té kapse, ráčna. Tak to zkusíme. No, tak to vyšlo. Tak super. No jo, ale ještě mi tady něco chybí. Kde je ten Indra? Jo, tamhle je. Je ti teplo, děvče? To je blázen. Ty, a neutopil se. Co, kde je, do prdele. Tamhle je ten blázen, tyjo. Já už jsem plavil až na druhou stranu, ne? Já už ani nevidím, i když si to přitáhnu. Už nemá co ani natáčet, to. No snad doplavím na zpátek a potřebuji říče.
To už nemá cenu. Je, abych ji tady mám nechal. O rok později, a jestli nezemřel, tak pak dodneslo. No to bude Chorvatsko v létě teda. No nic lidi, tak zatím, čau.